Hej ho lidi, vítám vás v druhém partu mého let's playe. Nahoru Enslaved Pixie Perfect 10, což je DLC k Enslaved Doom, The West, Odyssey of the West, nebo jak se to jmenuje, přesný celý název neznám. Tak, pokračujeme. Této více stealth řazené hře. We should be close now. Look, Truffles. There he is. Not exactly friendly looking, is he? Tak vystřílíme všechny mé taktika. Že tihle nemůžou nic jiného než střílet. Kromě tohohle. Ne, jo, jsou tu dva útočníci. Tak dobře, tak můj plán je neskonale. Dobře. Nebo mám plán, že jsou tu dva útočníci na blížku, takže jedno bych odstřelil dal headku a druhého už bych nějak vyřídil. Dva se dají. Takže tak to asi udělám. No prdele. Za success. Fuj, kamoš se zasek. Dobře, zakřik jsem to. Dobře, já to tak prostě udělám. Nebudu se někde kryt, nic, prostě musím je zabít oba. Možná se to budu zasekávat, ale bohužel já hraju na gamepadu. To za prvé. Ano, dobře. A za druhé, prostě je to tak. Tak. A toho už vyřídím. Tak. No, tak jsem to přesně předpokládal a teď už mě můžou maximálně zabít ti kulomečíci. Bohužel ti mi žádný problém nedělají, jako ostřílenému střelci. Žádný stealter nejsem. Tam je. Tak, kolik ještě? Dobré. O, tam jsou. Jsou i tam? Ne. Dobře, takže už jenom tři střelci. Dobrý. Hajzle. Dobrý. Počkáme si, než se dobijou, nebo počkej, můžu hodit na vnadu. Tak. A zatím ti můžu dát hezký headshot. Dobrý. Boom! I'm telling you, them mechs didn't stand a chance. I took out every last one of them. Oh yeah! I was a hero. Me against the world, on my own. I take them all on. I was unstoppable. Okay, Truffles. Next on the list. Let's go get those duokinetic springs. More mechs. What I could do is a new device. Now that is a stunner. Yeah. The old sizzler. Them mechs there. Boy, are they in for a shock. Super, máme EMP, takže bychom to teď měli mít jednodušší s těmahle robotama. Ano, o hodně jednodušší, takže super, teď můžou být klidně i tři. Tak a vzadu jsou už střelci, hodíme jim falešnou naději. Sakra, počkej, jak se to hází. Dobrý.
Dobrý. Tak ještě jeden. Ne, ještě dva, tam ještě. Tak. Nestačí. Jdeme ho odstřelit. Broadcaster, on zavla posily. Uskakuj, jak za mlada. Já chci dopředu, ne do boku, ježiš, to je blb. Dobrý. Kolik jich přivolal? Jenom 4. Nevadí. Tak. Dobře, 2 down. Ještě jeden. Co kdybych na něj hodil granát? Nedohodím. Pojď. Jo, Mech Massacrer, to jsem já. Tak mi říkají druhým jménem. Mech Massacrer Pixie. Tam. Tak a teď tady dovnitř. Tohle na téhle roury. Tak. To by šlo. Tyjo, další. Další ti. Oh, super, no. Tak tohle bude odstřelka, kámo. Tohle bude přímo pro mě. Tak. S těma granátama už se začíná hra zlehčovat. To je super. Jo. Tak. It's lucky I'm so fit. The lesser man would have given up by now. Jdi. No super. Dolů. Jdeme. Kotoul. Dolů. Tak. Jo, načítaním. Dobré, jdeme dál. To přeskočím, jasný. Tam škorpion, nebo ten ocaž škorpiona. S poslední mise Senslaidu, základního. Okay, so the scrap processing plant should be just around the corner. Ah, these old automated systems grind up the scrap metal for reprocessing. Wait, what? It's taking them into the pipeline. Oh, that is just great. We got full of these pipes. Find out where they go. Tak musíme se tam dostat. Kolik máme nepřátel? Dobře, máme 2 na blížku nepřátelem. Takže já bych to distraktnul tady. Naběhnul tam oba tí, pak bych tam hodil elektriku, tím bych je... Sakra. Tak počkat, teď ho omamím. Sakra. Dobře, tak ten mě úplně zaskočil. Já jsem měl počkat, než tam přiběhnou oba.
pak je zabít. No tak teď počkám, než tam přiběhnou oba. Dobře. Takže distraktor. Tak pojďte oba, já čekám na oba, ne na jednoho. Pojď. Skoro mi to vyšlo. Musím s tím nakládat lépe. Ne, já to udělám tak. Kde jsou? Ne, tam. Tak, tady. Pojďte tu oba. Počkám, než se mi to znovu vycooldownuje, aby byli blíž, já potřebuji je blíž, abych je odstřelil oba, protože to fakt pak. Tak. Teď ten druhej. Je trochu oběhnu. A je doběhnu, vidíte, že je doběhnu. Oba je doběhnu. Už to je ten druhej. Tak, a jsou doběhnutí. Doběhnutí tak, jak oběhnutí. Rychle. A jak si to hlídá, hajzlik. Tak si to hlídej tam. Tak. Teď už mě neuhlídáš, kamo, teď už jsem pryč. There's gonna be a dozen different conduits for all that scrap. Kolik točím? 43 minut, tudíž 13 minut. Tak, ty, jo. Takže, taktika následovná. Pojďte tu všichni. Všichni se tu nažeňte. A jeden. Killing spree. A teď taky killing spree. Nedal jsem na headshot, sakra. Zkusím ho rozstřílet normálně. Jestli ho vůbec udolám s takovým přístupem. Udolal jsem. S takým přístupem za těma dveřma je. Ještě dole, jo, tam je ta věž. Nevadí, jeden mě nesabije. Rozhodně ne. Tak a pojď. Tak. It's like the guts of some robot monster down here. And it's swallowed up my damn springs. Tak jsem na vrchu. A jdeme dál. Tak, ježišmarja. Dobrý. Nedošáhne, sakra. Nevidíte mě? Ale já vás, jo.
Tak. Tak. Tyjo, baví mě tahle hra víc než původně Endslave, nevím proč. Nevím proč, to se mi nestává. Že bych se u DLCčka bavil, nebo datadisku, nebo... Říkajte si tak, chcete... No, u DLCčka, u datadisku, to přidává to trochu víc. Že bych se u prostě DLCčka bavil víc než u původní hry. No jako, střílí se tu, v původním se moc nestřílelo, protože jste měli omezenou munici a skoro vůbec. That's an electromech. Better make sure I pick the right tool for the job. Shit. No jo, nemůže tím stun. Takže to musím tak. Takže jo, musím rozstřílet co nejdřív. Dobrý, a teď ještě toho. Tak, prodloužíme si, co? Pobyt. Tak, ty mi dáš, oko mi dáš, třeba. Trofej. Tak, a ta hudba taky je tu lepší než původně hře, nevím proč, ale líbí se mi to víc. Tak. Sice je škoda, že ten Pixie zemřel v Enslavedu, ale... jo. Tak. Hey, little fella. I mean, there ain't no schedule, but if there was, we'd be ahead of it. Yeah. It's a rooftop party! This must be where they rack up the stuff they want to keep. Right on time. There's the springs. You better back those puppers before the next ship comes along. Potřebuji dostat tu věc. Takže co tu máme? 3 pohyblíváče, takže ti mi budou dělat starost. Takže si je natrekuju na jedno místo. Tak. Ti jsou fakt nejnebezpečnější. Ti střelci ne. Ti se dávají v pohodě úplně. Víte, ani se do mě neumí strefit. A když se strefí, tak vás nezabijou na ranu. Tak. Dobrý. A máme to. Čekám ukázku. I'm telling you, a whole army would have given up by now and I just walked in there on my own and helped myself to those duokinetic springs. No backup, no assistance. No problemo. So, one last piece to find. I got truffles to map it out. As I thought, the 44 power rack was deep in the refinery. But there he was, flashing away like crazy. The place would be teeming with salvage ships and die-hard mechs. Warning, warning, warning. Yeah. There's always someone wants to rain on your parade, don't you find that? Like, they just can't stand to see you happy. Flash all you like, I told him. I had a job to do.
this with me a little earlier. Saved a lot of trouble. Let's see. Yeah. Oh, yeah. The Steister. Let them fight among themselves. You know, that might just get us out of this hole. Takže máme nový granát, vlastně ten nepřítel, s tímto granátem se nepřítel přidá na naši stranu. Tak a útočí za nás. Nebo umírá za nás, obojí. Tyjo, teď tu je Turen, no. Tak, zaměřte se na ní, já zatím zabiju tyhle dva. Super. Dobrý. Ještě jeden nepřítel, který o mě vím. Ještě jeden náboj. Tam mám jít. Dobré, takže potřebuju ho tracknout tady. Rychle, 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 rychle. Dobrý, tam. Počkáme si na cooldown. Tak, střílej tam. Rychle, rychle. Jo. Až tady, jo. Až dosah. Jdi, jdi, jdi. Tak už tu nemáš dosah, ne? Či tady něco bylo. Dobré, jídlo. Jo. Tak, jdeme dál. Co to 404, to mě trochu zaráží, co to může být. 404. U toho granátu, jak mám přeškrtnutý ten jeden, co nemám, tak to je 404. All I need now is the 44 power rack. It should be deep inside the refinery. Jinak jsem toto DLC ještě nehrál, jak vidíte, tak jako nevím, co a jak jsem ze začátku nevěděl. Aby si někdo nemyslel, že to hraju po desaté. Tak, to tu máme. Jednoho bojovníka, jednoho toho, tak to tak vypadá, že prvně si zabiju. Sakra. Shit. Uděláme to tak. Pojď blíž. X musím zamačkovat. No, škoda, no. Something bright and shiny for you. Oops, sorry. Didn't mean to shock you. Tak, je po něm. Tak. Oh shit, máme za sebou dva, rovnou. Tam se přeorientujte. Tak, a zbývá poslední. Ano, ještě jeden. Nemůžu nic dělat. Kolik točím? Jo. Ještě 5 minutek, plus minus.
Tak. Tak. A vyřízeno. Dolů. Tak. Jak se jmenuje tahle mise? Organized Chaos? Organized Chaos? Chaos? Nějak tak. Dobře, tak. Dobrý. No, to se nepovedlo. Já jsem si ho měl osrdíčkovat, ovládnout. To jsem měl udělat, protože byl hodně, hodně, hodně blízko. Zase se mi to tam uložilo. Jo, no už tu není. Pojďme. Shieldera nemůžete dát, ne? Sakra. Dobře, takže už si chystat granát, jak to půjdou. Poznámka číslo 1. Až projedu tuto místnost, tak končím part. Jo. Tak. Až budeš že blízko, kamo, až budeš na maximální, že nevidí to světilko. Tak pojď to, až budeš tady, jo. Dobré, ještě jeden. Tak. Krásně. Dostaneme se dál ještě. Ještě o trošku. Takže, to by bylo pro tento partík druhý vše a v příštím třetím partu čau.